Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alisček. Moje jméno je Honza Březina a dneska se tady budeme bavit o opravování iPhoneů. Ne, přátelé, nejsem tady proto, abych vám ukazoval, jak rozšroubovat to zařízení. To opravdu není moje parketa. Přiznám se, že přesto, že to technicky potenciálně možné je, tak bych si nikdy netroufnul rozšroubovat iPhone a něco tam vyměňovat. Znám lidi, kteří to v domácích podmínkách dělají a já před nimi smekám. Viděl jsem práci profesionálních techniků, viděl jsem jejich vybavení, viděl jsem to prostředí a doma bych se do toho nikdy nepustil. Nicméně mě poměrně pravidelně oslovují různí čínští výrobci nebo tajvanští a, a buchví odkaď softwarů, které slibují opravu iPhoneu po softwarové stránce. A rozhodl jsem se, že to vyzkoušíme a že vám ukážu, co od toho můžete a nemůžete čekat. Takže vzhledem k tomu, že iPhone Repair program v Evropě zatím neběží, tak já se tady nebudu pouštět do hardwareových oprav. Ale mám tady starý 6S, -ko, který prošlo rodinou, už mu nefunguje ani Touch ID pořádně. A představme si, že ho chceme dál používat, minimálně jako čtečku nebo náhradu a iPodu. A chceme vyřešit nějaký softwarový problém. Mám tady aplikaci, která se jmenuje iFixer, je od společnosti, která se jmenuje Vutechy, v životě jsem o nich neslyšel. A ta aplikace slibuje to, co podobné aplikace slibují. Což znamená, má dva režimy, standardní a rozšířený, v kterých umí přepsat část nebo celý firmware iPhoneu a tím vyřešit takové ty běžné problémy. Oni tady slibují řešení problémů, jako je a zaseknutý jablíčko při bootování, nekonečný restartování, bílej screen, černý screen a, a, a podobné věci. Hele, ne, že bych na to narazil často, ale potkal jsem se s tím. Tak pojďme se podívat na to, jak to vypadá. Když tu aplikaci spustíme, tak ta aplikace má strašně jednoduchý uživatelský rozhraní. Máte tady čtyři velký tlačítka, Máte tady tlačítko na resetování zařízení, což je v zásadě to samé, jako když to tady uděláte tlačítkama, ale pokud vám nefunguje ten home button, jako v mém případě, tak je to docela fajn, že tuhle tu možnost máte. Pak je tady možnost poslat zařízení do recovery režimu, což za normálních okolností pravděpodobně nepotřebujete. A spíš byste použili ten obrácený postup, což znamená, když se vám z nějakého důvodu dostane to zařízení do recovery režimu, tak vy ho tímhle tím umíte softwarově vrátit a nepřijít o data, což může být fajn. V mém případě je ta situace jiná. V mém případě opravdu se neumíme do toho recovery režimu dostat, takže já tady kliknu, že chci do recovery režimu řeknu pokračovat, řeknu pošli to tam a on ho tam umí poslat, aniž bych potřeboval přidržet ten home button, což v případě 6SK bylo potřeba. Takže tahle ta věc, pokud vám fungují všechny tlačítka, v zásadě potřeba není a vy googlíte si asi během 10 sekund, jak poslat zařízení do recovery režimu, nebo konec konců ta aplikace vám to umí říct, ale pokud máte nějaký takovýhle problém, tak se to může hodit a vidíte, že teď to zařízení v recovery režimu je, a já vyskočím a vrátím se k těm horním dvou tlačítkům. Standardní mod dělá to, že vlastně stáhne příslušnou verzi iOS pro dané zařízení v dané verzi, kterou jste měli, a přepíše jenom ten iOS. Což znamená, když to dopadne dobře, tak to vyřeší problémy s iOS a vy nepřijdete o uživatelská data. A Advanced Mode ten dělá to, že smaže ten iPhone, co to jde, všechno, k čemu je v tom recovery režimu přístup, včetně uživatelských dat, nastavení a podobně, a nahraje tam čistý systém. Čímž logicky přijdete o data, ale dokáže to řešit víc problémů. Ukážeme si ten standardní režim, takže já ho pustím. On řekne připoj zařízení, připojení máme, řekneme next. On detekuje zařízení a to nejen model, ale i verzi iOS. Takže vidíte, že je to 6 a je tam 15.5K. A já řeknu, stáhni mi ten iOS, tu 155 Já jsem si ji stáhnul dopředu, takže teď na to nečekáme a on už rovnou verifikuje tu package, protože stáhnout těch několik gigabajtů toho iOS chvilku trvá. Tím jsem tohleto video nechtěl zpomalovat. On naštěstí, když si ho jednou stáhne, tak si ho tam už uloží a nemusíte ho stavovat znova, což je docela dobrý. Potom stažení zkontroluje integritu toho balíčku, jestli je v pořádku, což probíhá právě teď. A potom ho rozbalí, aby tam ten firmware mohl nahrát. Co je zajímavé, tenhle software funguje se všema mobilníma zařízeníma. Což na, můžete ho použít na iPhony, starý, nový, a můžete ho použít na iPady, a na Apple TV, na iPody, prostě všechno to, kde běžejí tyhle ty systémy, a tam můžete řešit softwarové problémy. Teď vidíte, že už došlo k té kontrole, teď se extrahuje ten firmware, což znamená rozbalí se ten balíček, a teď řeknu start, a teď se sype vlastně ten iOS z počítače do toho telefonu. A to je strašně důležitý, teď vidíte, že mi naběhlo jablíčko, takže už ten proces běží. A tím, že jsme v tom standardním režimu, tak se nepřepíší uživatelská data a přepíše se jenom část toho softwaru. Což znamená, nepřijdete o nastavení, nepřijdete o uživatelská data, ale přepíše se operační systém. Zase je to věc, která by se teoreticky dala udělat i tady bez toho problém je, že iTunes, respektive teď Finder, podle toho, na který jste platformě, není zrovna friendly a moc těch možností uživatelům nenabízí, takže si úplně neumím představit, že by to běžný uživatel zvládnul. Tady v tom případě se to zvládnout dá a je to v zásadě docela v pohodě. Když se podíváme na uživatelský manuál, tak tam není nic sofistikovaného, co byste nečekali, je tady takovýhle poměrně jednoduchý popis, jak dostat to zařízení do toho recovery režimu. Pokud by to nešlo v recovery režimu, můžete použít DFU, což je device firmware update režim, zase umožňující to přepsání toho systému. A ten návod je strašně jednoduchý. A podíváme se, v jakém jsme stavu. Aktuálně 53% nahráno, tlačí se to do zařízení tady už je vidět, že běží takový ten standardní teploměr. Z mojí zkušenosti celý ten proces dohromady zabere zhruba a hodinku. To stažení a nahrání toho iOS, což primárně hodně záleží na tom, jakou máte konektivitu. Tenhle software není zadarmo. Oni sice tady mají napsáno, že si ho můžete stáhnout zdarma, na free trial, Což je v pořádku. Ten software si nainstalujete, zkusíte, že vám jde spustit. Mají verzi pro Windows, mají verzi pro Mac. A potom to po vás chce zaplatit licenci a mají hodně podobné ceny jako všichni ostatní. Buď máte za 30 dolarů na měsíc nebo máte za 40 dolarů na rok, anebo za 60 dolarů na celý život pět zařízení. Typicky asi budete řešit ten problém jednorázově, takže vás to stojí 30 dolarů. Což není ani tisícovka. Hele, samozřejmě, druhá možnost je vzít to zařízení, zajít do servisu, ale pokud je to po záruce, tak tam pravděpodobně tu tisícovku za tu práci toho technika taky necháte. Takže to svoji logiku mít může. Na druhou stranu, pokud nemáte problémy s iPhonem, tak není důvod něco takového kupovat. A to určitě ne. Takže teď nám tady běží ten update a my počkáme, až doběhne. Takže pokud to schrneme, za mě jsou v zásadě tři scénáře. Jedna možnost je, že jste zkušený iPhone guru, jste zvyklí šroubovat šroubováčkem, jste zvyklí hrát si z recovery a DFU režimem, pak pravděpodobně tuhle aplikaci nepotřebujete. Druhá možnost je, jste úplně základní běžný uživatel, nemáte to daleko do autorizovaného servisu nebo to zařízení máte v záruce. V obou dvou případech já osobně bych volil to, že bych odnesl to zařízení profesionálům, ať se o něj postarají. A oni udělají to, co je potřeba, Do the Magic. No a třetí možnost je, že to máte do autorizovaného servisu opravdu z ruky, což v řadě míst České republiky tak může být. Nebo a máte to zařízení už po záruce a ten záruční servis by byl pro vás zbytečně drahý. A pak můžete zkusit buď někoho šikovného v okolí, což znamená nějaký neautorizovaný servis nebo nějakého zkušenějšího kamaráda. A nebo pokud vás tlačí čas, a nebo máte na to tu odvahu, tak jsou tady právě softwary, jako je tady iFixer, který za relativně rozumný peníz dokážou vyřešit většinu softwarových problémů. Dokonce v té variantě toho rozšířeného režimu, kde se přepisuje všechno, dokážete ve většině případů, obejít i to, že třeba děti zapomněly pin a vy potřebujete to zařízení úplně smazat, abyste ho mohli dál používat. takže i takovýhle věci se tady dají vyřešit a, a může to být pro někoho řešení. Já se přiznám, že s mým přístupem k technice nejsem asi typ, který by se tady do toho pouštěl. Na druhou stranu. Dobře, že takové řešení existuje. A každý z nás si může vybrat to, co mu sedí nebo nesedí. Přátelé, pokud se vám líbí to, co dělám, staňte se mými online partiáky. Dole pod videem najdete odkaz na můj YouTube klub a získáte přístup k exkluzivním videím, k exkluzivním návodům, tipům, fotkám a tak dále. No, a pokud byste se se mnou chtěli podívat do Kalifornie do Cupertino, do Apple, tak v popisce videa najdete odkaz na soutěž IPU, která právě teď probíhá, a v které můžete vyhrát jedno místo v podzimní expedici snů, kterou pořádám. Tak držím palce a třeba se spolu v Kalifornii uvidíme a pořádně si ty dva týdny užijeme. Mějte se krásně a zatím ahoj. Pa! pa.